I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. Tak pojď, Blueberry, jdeme na... Ale kam pak se chystáš? Jdeme si potrénovat. Potrénovat? Já myslela, že už je po sezóně. A ty chceš trénovat? Teď v zimě. Tak, i kdyby po sezóně nebylo, myslím, že je dobrý udržovat koně v kondici, ne ho nechat stát celou zimu v... Narážíš snad na něco? Ne, to vůbec ne. Ale krom toho, nedaleká stáj pořádá malý zimní parkourový závod, tak jsem si říkala, že bych zkusila. Víš co? Jasně, první závod z Blueberry, na to by bylo velmi zajímavé. Určitě bych se přišla podívat. Zatím jsme neměli příležitost se nikde předvést. Pořád jenom cvičíme. Tady je to takový, někdy to jde, někdy to nejde. Potřebuju ji někde otestovat. Ještě jsem s ní nikde nebyla, nevím, jak se chová. Takže myslím, že je to skvělý způsob, jak o ní zjistit něco víc. A hlavně myslím, že je lepší, když to zjistím teď na zimu, než až se budu s velkou slávou v létě chystat někam na závody a pak by mě překvapilo její chování. Jasně, musíte si na sebe zvyknout i v závodním prostředí. To je chválihodné. A my se pojedeme projet. Co ty na to, Zorty? Tak jdeme, holka, pojď. Tak to jsem moc ráda, že jste přišel, pane Ville. Myslím, že je to zajímavý nápad. No, právě proto jsem to s vámi chtěl skonzultovat. A... poradit se a hlavně slyšet i váš názor. Ačkoliv jsem pevně rozhodnutý, rád si poslechnu i ostatní názory. To je od vás hezké. No, klidně to udělejte, proč ne? Ale proč jsem tady taky z toho důvodu, že bych s tím samozřejmě potřeboval pomoci. Na druhé části ranče mám sice lidi, ale většina jsou... stále pracující jezdci, trénující i v zimě. A kor teď v zimě si myslím, že by tenhle úkol mohl být velmi náročný. A proto bych potřeboval někoho od vás. Já myslím, že mezi holkama by se určitě našla nějaká dobrá duše. Nepotřebuji to vědět hned teď, stačí do týdne, protože ono to nebude tak. Jistě, rozumím. Tak vám děkuji, paní Siddharto, zatím se tu mějte. Naschle, pane. Tak to jsem zvědavá. Tak jo, Amando, nasedni si a nejdřív ji samozřejmě rozjezdi. Krok, klus, zacválat párkrát dokola a já mezi tím něco připravím, jo? Uděláme si dneska takovou přípravu a otestujeme, jaký to bude vyhovovat. Dobře, fajn. Tak jdem na to. Pojď. Tak fajn.
Tak jo, dáme si něco na rozjezd a pak i z něco skočím. Dobře. Veď ji pořádně. Není moc přesná, to už jsme zjistili. Musíš jí do toho dokopat, ona sama od sebe nepůjde. Takovou vůli asi nemá. Některý koně do toho kopat nemusíš. No, ona očividně není ten typ. Mnohem lepší. Teďka pojď do cvalu a skočí. Pořád mi to připadá dost malé, myslela jsem, že budu mít závodní průpravu, když se chci chystat. No tak musíme nějak začít, samozřejmě. Jo, dobře, dobře, jenom zítra už bych chtěla trochu větší kalibr. Neboj se, Amando, já vím, co dělám. Nemůžeš do toho skočit po hlavě. To nebyl problém. Dobře. Tak mi předveď dvojskok. Hej, holka, co je za problém? Dal si to moc blízko, Jáchyme. No, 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 kde pak? To ty si jela příliš rychle, nezbrzdila si ji včas a pak tam cukáš za otěže a divíš se, že nechce druhej skočit. Znova. Je moc velká a dlouhá, má dlouhý krok na takovouhle malou mezeru. Kůň, jako je ona, dokáže mít tak krásný, kraťoučký krok. Do drezury by byla skvělá, ale musíš to umět. Jo, jasně. Teprve začínám s parkourem. No, vida. Tak, to už je lepší. Zase zabraná jízdárna, já už se z toho zblázním, tady věčně není volno. O. Vždyť ty trénuješ pořád, co bys chtěla, v svoji vlastní jízdárnu. Jo, to bych nejradši, napíšu si Ježíškoj. Ach jo, celá běta. Já stejně nechápu, na co ta Amanda trénuje. Myslí si, že jako nějak vytrhne zimní sezónou, nebo co? Snad ji nezačínáš brát jako konkurenci. Cože? Já? Amandu jako konkurenci? Takovýho amatéra, který sotva začal pociťovat. Parkour pod sedlem? Kdepak? Jen to nechápu. Její přístup k tomu koni. Když se na ně dívám... Takhle parkourovej jezdec nevypadá. No tak nezapomeň, že léta jezdila do stihy, má prostě jinak. Jenže s tímhletím svým stylem toho moc nepohlídí. No tak to brzy uvidíme. A tak jak pak šel dneska trénink? Ale naprosto skvěle, jenom jsem měla chutí v těch zatáčkách přerazit. Co špatně ti zatáčí? Špatně zatáčí, dělají problém krátký vzdálenosti. Má pomalý reakce. No tak asi to bude chtít vypilovat, že jo, ale máš čas, ne? Jo, jasně. 14 dní. O, tak to není mnoho. Jo, řekni mi něco, co nevím. O, tak fajn. Máš umazanou tvář. Co? To jako fakt? Jo, chtěla jsi vědět něco, co nevíš, ne? Říkám si, jak začíná být zima, co? Jo. Taky mi trochu někdy chybí stáj, kde nikdy neprší, nikdy nesněží, nikdy tam není mokro. Pokud teda Amanda nezapomněla vykydat. Máš hezké vzpomínky na tu stáj. Nechybí ti? No právě jsem řekl, že se mi potom trošku stýská, takže malinko chybí, ale nemůže to vynahradit ten krásný čas strávený tady s tebou.
To je moc hezké, že to říkáš. Hej, taxi! Pojď sem. Co po mně chce? Nevím, ale jen tak nás odtud neodvádí. Jendi, to nebude nic hrozného. Tak se zatím měj. Pa. Ahoj. Hodný kluk, taxi. Mám pro tebe úkol, kamaráde. O co asi jde?